Láska, co to je a jak jsem to vlastně viděl dřív a jak to vidím dneska. Asi do 20 let, když jsem procházel pubertou nebo byl ještě malé dítě, tak jsem lásku vnímal jako zamilovanost. Někdo z nás tady ty pojmy nějak zaměňuje, že vlastně když se zeptám, co to je pro tebe láska, tak mi odpovídá smyslem jako té zamilovanosti, toho, co vlastně cítíme během tady toho stavu, na začátku vztahu třeba. A třeba u kluků, hlavně u kluků, nebo aspoň když jsem vyrůstal já, tak to bylo tak, že jsme přemýšleli hlavně tím dole a ženy naopak přemýšlejí víc emocema. Ale ten princip je vlastně stejný a to je ten, že tady ta síla vlastně, ta fyzická třeba, to naše mužské přirození, nebo u žen ty emoce, jak tam vlastně pracují v tom těle nějaké ty emoce, tak to je něco, co my tady v tom stavu, nebo tam, kde se nacházíme na té naší cestě, ještě nedokážeme ovlivnit. Protože nejsme dostatečně vědomí, my vlastně ani nevíme, že se v tom těle něco děje. A nebo pak vlastně víme, že se tam něco odehrává, že tam je nějaký ohňostroj, co tam prostě tady vybouchne, pak najednou vybouchne tamhle. V těle cítíme nějaké pocity tady a tu, tady, tamhle. Teď nás něco mrazí, něco nás šimrá, najednou jsme šťastní. Něco se tam odehrává, ale my si to jen tak jako nějak užíváme, ale vlastně ty pocity nad náma zvítězí, protože my nejsme ten, kdo by nad něma měl kontrolu, nejsme ten, kdo to vlastně jen tak nějak pozoruje a užívá si to, co se v tom těle děje, ať už je to dobré nebo špatné, ale my se s těma pocitama vlastně svezem. A takhle na začátku, jak jsme teda v tom stavu té nevědomosti, tak potkáme nějakou osobu, která nás něčím přitahuje. Může to být tím, že nám připomíná naše rodiče nebo nějaký vzor z dětství. Nebo to může být někdo, koho jsme si vysněli, že jsme si takhle během toho života utvářeli prostě ten obraz toho dokonalého muže nebo ženy. A najednou, když jsme našli toho partnera, který nám připomínal ten náš obraz toho té bytosti, kterou jsme si vysněli, tak to všechno do sebe zapadne a najednou se tam spustí ten příval těch emocí a ovládne to celé naše tělo. My vlastně v tu dobu nevíme ani, co děláme. Děláme různé, prostě děláme nějaké blbosti, co bychom dřív nedělali. Je to krásné, protože místo toho, aby jsme byli pořád v té komfortní zóně, tak začneme dělat něco jiného. Prostě jdeme na nová dobrodružství, dostaneme se na nová místa, potkáváme se s novými lidmi. A vlastně, jak je tam spoustu těch nových podnětů, tak pořád tam jsou ty nové emoce, ta nová chemie v tom těle. A pořád je to vlastně zajímavý. A my se držíme na té vlně a říkáme si, hele, to je láska vlastně. To je ten pocit, kde jsme pořád něčím plnění. Ať už je to třeba radost, nebo to může být smutek, může to být způsobeno nějakou hádkou, nebo třeba nějakou pusou nebo sexem. Ale pořád jsou to vlastně ty věci, co pracují uvnitř toho těla. Tak já jsem to na začátku viděl asi stejně, že jsem byl taky ovlivněn tím fyzickým já, tím, co se dělo uvnitř mě. Ale vlastně všechno, co je kolem nás, tak je pomíjivé. Není to věčné. Vlastně to je takový hlavní zákon toho světa, že všechno podléhá zkáze, že tady máme nějaký ten čas a nic, co je dneska takové, nebude takové za pár vteřin nebo zítra. A stejně tak ten partner vlastně, kterýho jsme si vysnili nebo kterého jsme potkali, on takový může být dneska, ale za chvíli už se začne třeba měnit. A nebo ty emoce, které tam jsou vlastně na začátku, které jsou tam pořád nové a silné, protože zažíváme nové dobrodružství, tak ty postupně upadají, protože to může přicházet do stereotypu.
Takže je tady to vlastně pro vás láska, když to je tam takové to, že na začátku jedeme nahoru, ale pak to má většinou takový spád, někdo to tam dokáže držet, ale už to vlastně není ta zamilovanost, už je to něco jiného. Potom, když jsem byl starší nebo někdy po 20 letech, jsem si říkal, hele, tohle není láska, to je nějaký ten stav tady na základě těch emocí. Láska by měla být něco jiného. Co to ale vlastně je? A napadlo mě, že by to mohlo být nějaký soubor nějakých hodnot. Takže místo, že by to bylo založené na emocích, tak spíš, že to bude založené na našem intelektu, na naší inteligenci. A to jsem, takhle jsem si to vysvětlil hlavně kvůli tomu, že jsem si říkal, že když postavíme nějaké pevné základy toho vztahu, když si tam dáme nějaké ty hodnoty, které nás budou spojovat, tak ten soubor hodnot se taky může měnit, ale většinou se pak, když se nějak ustálíme, tak už se nemění. A my máme vlastně nějakou tu myšlenku nebo ten obraz toho, jak bychom chtěli žít, jak by ten život měl vypadat, to, chcem, to co očekáváme od toho partnera. A to se prostě nezmění. Takže vlastně jak toho člověka najdeme, co vlastně, kde si odškrtáme ty hodnoty, tak víme, že to by mohl být ten člověk, s kterým bychom mohli být. Tohle se může pro většinu zdát hrozně takový neatraktivní, protože vlastně, jak může být láska něco, co vzniká v hlavě? Vlastně láska bez emocí, láska jenom postavená na nějakých hodnotách, vlastně co to je. Asi hlavně ženy s tím budou mít problém, když by nějaký chlap jim řekl, hele, prostě ty máš stejné koníčky, stejné záliby, stejné zájmy, stejnou vizi jako já, tak to je prostě láska, můžeme spolu tvořit ten partnerský vztah, můžeme spolu být, spolu žít. Tak když by tohle muž řekl ženě, tak nevím, co si o nás žena pomyslí, protože si řekne, a co ta láska, co ty emoce, co ten ohňostroj v tom těle, já chci cítit něco víc, něco hlubšího. A tady vlastně jsem si pak taky říkal, že tady asi něco chybí. Je to třeba něco, na čem můžeme budovat ten dlouhodobý vztah, ale je to teda vlastně ta láska? Jsou tady ty hodnoty ta láska? Nebo je to něco jiného? No a dneska jsem se dostal do bodu, kdy pořád určitě nejsem ten člověk, co by bezpodmínečně miloval všichni kolem nás. O toho jsem šíleně daleko, ale postupem času se dostávám do stavu, že vlastně začínám tu lásku nějak cítit. Dřív jsem cítil nějaké ty emoce, potom jsem tam cítil ten intelekt, ale dneska už je to jenom prostě nějaký stav bytí. To, že už vlastně tak jako nějak jsem a v tom stavu toho bytí, toho soucna, vlastně ta láska přichází nějak přirozeně, automaticky. Jak bych to popsal? No, to je právě ono. Intelektem se to popisuje těžko. Intelektem prostě popíšeme jenom ten intelekt. Můžeme tam popsat, že jsou tam nějaké hodnoty, nějaká podoba, nějaké charakteristiky. Na základě emocí to se taky popisovat nedá, to se prostě musí procítit. Ale tady ten stav, ten je ještě něco vlastně, co se schovává za tím naším egem, za těma emocema, nebo za tím intelektem. Něco, co je úplně v hloubi nás, co nalezneme, a nebo ono to tam vždycky bylo, ale my jsme vlastně zapomněli, že to tam je a pak to třeba postupem času objevujeme. A mně to teď přichází, že to jako objevuju, že to tam je a začínám to cítit, že vlastně, že ta přirozená emoce, která byla společná nebo je společná pro všechny tady na zemi a nejenom pro lidi, ale i pro zvířata nebo pro rostliny, pro všechno, co se kolem nás vlastně vyskytuje, tak
tak ji začínám cítit, tuhle emoci. A začínám si uvědomovat, že tohle je vlastně ta láska. Že tady ten stav toho bytí nerozlišuje mezi tím, jestli jsme muž nebo žena. Nerozlišuje mezi tím, jakou máme barvu kůže, kde jsme se narodili, čemu věříme. Ale je to prostě jenom ten stav toho bytí. A já se do toho dostavu třeba dostanu jenom tak, že se snažím na chvíli vypustit nebo vypnout tu hlavu. Takže si můžeme společně nějaké takové cvičení zkusit. Jenom se zastavte a děláte, co děláte. Zkuste to prostě odložit na pár minut nebo na pár vteřin. Jenom zpomalte, hluboce se nadechněte a vydechněte. Procítíte to uvolnění, co prochází tím tělem. A teď zkuste jenom být. Bez nějakých těch myšlenek, co přemýšlí, nebo ta hlava přemýšlí o tom dal tamhle s tom. Zkuste jenom být, jenom v tom čase, kde jste, v tom prostoru. Jak říkám, já mám, nevím, jak popsat, co to vlastně láska je. Ani co bychom měli dělat, aby jsme začali milovat sebe sama nebo další. Ale když si zkusím tady to cvičení, to jenom být, tak vlastně cítím nějakou tu energii toho klidu a vlastně tu původní energii, tu vibraci. A začínám cítit uvnitř i lásku. A jakmile tam vlastně není ta mysl, nějaké to ego, tak je to jenom láska, ten původní stav toho našeho bytí. A takhle momentálně asi vidím, co to je láska a jak je vlastně možné milovat všechny, protože vlastně na tady té úrovni to není jenom nějaká fyzická přitažlivost nebo jiná přitažlivost na základě nějakých schod, na základě nějakého toho intelektu, na základě emocí. Je to vlastně něco ještě hloubější, jo, co se schovává za tím všem, za tím povrchem, za tím, jak vypadáme nebo co cítíme. A tím, jak je to vlastně ještě daleko zatím hlubší, tak ten moment vlastně to můžeme cítit ke všem bytostem, co jsou kolem nás, nebo ke všemu kolem nás. A je to krásný. A jenom vlastně si představit, že bychom takhle mohli všichni žít tady v tom té původní podstatě, v té lásce, protože my jsme vlastně láska. A já doufám, že taky cítíte tady ten stav toho bytí, té lásky. A že tady ta energie, nebo vlastně ta vyšší frekvence toho bytí se tady bude objevovat častěji a častěji. A že se na ní napojíme. A pak si budeme jenom užívat toho, že že je všechno úžasné. I když nikoho nemusíme mít třeba rádi, nikoho můžeme mít rádi, tak ta láska vlastně je za vším tady tím povrchním vzhledem, chování, egem. Láska prostě je bez rozdílu, bezpodmínečná. Tak se mějte krásně a přeju vám všem.
spoustu lásky ve vašem životě. Ale hlavně uvnitř vás, protože to je ten zdroj té lásky.